Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané R6 a pustíme se do druhého cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Přečti a napiš. Číst budeme článek, který si připravíme. Tak pojďme na to. Nic nám ubíhat nebude. Na začátku věty se vždycky nadechněte. Ať vám dech vydrží až k tečce, kde vydechneme a tím klesneme hlasem. Takže nádech a společně na hlas. Venku je Zora a Lenka. Mají šály a rukavice. je jim teplo. Pozor, tady předložka se, s obrázkem na lavičku. Tak, nádech. Zora si dá šálu na lavičku. Další předložka. Do kapsy. Nádeh. Lenka si dá rukavice do kapsy. Tak, pořádný nádech. Potom je volá máma domů. Zora tam zapomene šálu. Tohle bylo dlouhé slovo. No, a to už jsme přečetli. Tak nyní je řada na vás. Prosím, přečtěte ještě článek a v průběhu toho čtení doplňte, jak se asi jmenuje tato dívka, tato dívka a doplňte tady tu větu. Tak prosím, přerušte video, dejte se do práce, až to budete mít hotové, tak se zase vraťte. Výborně, už to máte. Tak, přečteme ještě jednou společně, na co si dáme pozor. Tady. Na lavičce. Ne, na lavičku, ano. Do kapsy. A tady to dlouhé slovo. Zapomene. Jo, vládnete? Výborně, tak já to trošku zvětším, ať se vám to čte. Lépe, výborně, posuneme, ať to všechno vidíme. A jdeme číst nádech na začátku věty, utečky si odpočneme, ano, klesneme hlasem. Tak, čteme. Venku je Zora a Lenka. Mají šály a rukavice je jim teplo. Zora si dá šálu na lavičku. Lenka si dá rukavice do kapsy. Potom je volá máma domů. Zora tam zapomene šálu. Výborně. Zvládáte tak, zase to zmenšíme. No a teďka, jak jste to vyřešili? Jak se jmenuje tato dívka? Hm? Dobře, a důkaz. Venku je Zora a Lenka, tak buď se jmenuje Zora nebo Lenka. Mají šály a rukavice z toho, to nepoznáte. Je jim teplo, to taky ne. Hele, Zora si dá šálu na lavičku. No, když se na to dívám, tak tahle ta dívka si tu šálu sundává. Tak, nevím, jestli to je úplně jistý. Tohle by mohla být Zora. Vy říkáte, že ano. No já ještě se musím přesvědčit. Čtu dál. Lenka si dá rukavice do kapsy. Jo. Tady ty rukavice, tahle ta dívka nemá. Takže to smažu. Tyhle ty rukavice asi bude mít ta druhá dívka. To znamená, že ta druhá dívka se jmenuje Lenka. Fajn. Takže takhle jsem si to odůvodnil. Sem píšu Zora. Nadiktujte mi to po písmenech. Dobře, děkuji. Napsal jsem slovo Zora. A teď mi po písmenech nadiktujte jméno Lenka. Hmm? Jo. Výborně. Tak, a nyní tady máte ještě větu. Venku je Zora A, takže to jste si mohli vzít pravítko, potrhnout nějak barevně větu, kterou hledáte, a pomohla vám. Tato věta, hned ta první, a chybí vám toto slovo, takže ještě jednou, Lenka. Hm, tak jo. A na konci věty, tečka, tady je připomínka, abyste nezapomněli. No a. Já si to ještě také zkontroluji, takže Zora, Lenka a tady také Lenka, bezva. Tak, článek další, trvalo nám trošku čtení, ale my jsme to zvládli i s úkoly. No a pojďme do dalšího cvičení, kde prověříme, jestli si něco pamatujete.